Pánové, kolbiště jest vaše. Výsosti, jest všeobecně známa tvá náklonost k rytířským hrám i k mohutné obci statečných mužů této země. Dovol tedy, abych jménem svým i jménem ostatních pánů, jež na vaši počest klání strojí, pozval obě veličenstva i celý císařský dvůr na kolbiště, jež zbudováno před branami města mezi Mikulovickou branou a františkánským klášterem. Ač přiznáváme znavení dlouhou cestou, rádi bychom poobřáli při bojovém umění našich reků, na něž jest bohatá tato zem. Žel není vždy nám dáno se od povinností císařských oprostit. Pane purkrabí, jako nejvyšší muž v kraji, buď naším právoplatným zástupcem mezi údatnými. A nyní k vám, paní má a královna vaše, sama promluví. Vznešení pánové a rytíři udatní, já i císař si převelice vážíme všech statečných mužů této země, jejich odvahy a obratnosti. Chováme přízeň ke všem, kteří umění své bojové jen se ctí
dle přísahy rytířské, po braně spravedlnosti, víry svaté a pro slávu království českého užívají. S velikou nadějí vkládáme do vašich paží osud naší země, vyžaduje-li to její budoucnost. Nechť tedy každý ocení váš um a zví, že schopni jste účinněji chránit i čelit všem nebezpečenstvím a škůdcům, jež by země koruny české a jejich lid ohrožovali. Předejte tento hold, pane Skolovrat, tolikrát, kolik korouhví našich statečných ochránců v kolbišti stojí. A vítězi pak, dejte můj prsten. Duše, pánové, následujte mne. Jeho milost Karel, toho jména čtvrtý římský císař a český král, zve tímto všechny urozené pány i paní, jakož i lid prostý za hradby městské, kde turné rytířské o hodině páté popoledně zahájeny budou. Všechen lid nech se v tento slavný den veselí a raduje. Ve známost též dáváme, že vždy vznešený římský císař a český král Karel se o hodině 8. večerní uchýlí k modlitbám do kostela povýšení svatého kříže. Nyní je vůlí a přáním jeho veličenstva mezi lid vejti, kramáře i poctivého řemesla spatřiti. Všechny tedy, všech stavů i postavení nabádáme, by se v úctě zachovali a volný průchod družiny královské dbali. Slyšení je skončeno, král odchází. Yeah.